chlapci, skladá cítavost, když bude skrap, ale to je jedné druhé. Já si to už nevím, jak to je to. Ne, mám paty, nevím, to bez kde se ptá, můžeme, ty poznal, tak můžeme, ne ty bisky si hlásit. Potom má půjko pár neděli. Ne, ona, já mám, jak se víš, kasa.